Watch the gate. Tak trošku povolíme tempo, jedeme lepře. A jeho první do velkého finále. Máme tam Adama Pecháče s 18, kde je místě druhým. Teď už je tam na trojce, protože nám to tam zavírá Ondra Vlasár. Tak Ondra Vlasár, pardubický regl. Oprava, Ondra, zavři to, zavři to. Zatím na místě druhým a na první místě 54 na pohle setký. No a tady je velký souboj na to druhý místo postupový, kdo to bude. Zatím to vypadá na Ondru Vlasáka. Tak to běhne do cíle, 54 na pohle setký jasně postupuje. A tady bude ještě souboj na cílový rovny.